Fandím mámám opět v prostředí ženského fotbalu. Co na to říkáte? No my z toho máme obrovskou radost a hlavně máme radost z toho spojení, protože máme pocit, že ty hrdinky, které jsou na hřišti, to je prostě symbolika s těmi hrdinkami, samoživitelkami, kterými my fandíme úplně od začátku. Na tom je celý ten náš projekt Fandím mámám postavený, protože my víme, že mámy samoživitelky jsou hrdinky. Fandím mámám obdrželo šek na 100 000 korun od Fotbalové asociace České republiky a od Fortuny. Na co bude využit? Jinak z toho máme obrovskou radost, ale my pomáháme maminkám samoživitelkám především materiálně. V tuhle chvíli nakupujeme vždycky poukázky na to, aby si mohli dovolit nakoupit oblečení, potraviny, drogery a tak dále. Takže určitě velká část půjde na zajištění těchto potřeb, ale potom to využijeme i třeba na to, že zaměstnáváme taky maminky samoživitelky a vůbec na tu režii, která je kolem toho, abychom mohli pomáhat. Žaneto, kolik matek samoživitelek třeba v České republice je nějakým způsobem registrovaných nebo o kterých víte, které potřebují pomoc? Oni ty statistiky příliš nejsou ohledně maminek samoživitelek, ale asi 250 000 solo rodičů je v České republice a víc než 90% z toho jsou ty maminky, takže je lehké si spočítat, že je to kolem 200 000 maminek samoživitelek. Dá se konkretizovat, kolika maminkám jste konkrétně pomohli? Tak my pomáháme už od roku 2016 a od té doby se nám podařilo pomoci více než asi 350 maminkám a zhruba 1000 jejich dětí a ty čísla se stále zvedají, protože se snažíme o tu podporu, která každý rok je větší a proto jsme i rádi, že jsme dostali podporu právě ve formě tohoto šeku. Co vy a fotbal? No musím říct, že já jsem hrála fotbal, nevím, jestli můžu říct za Spartu, když jsem chodila do 2. třídy, ale maminka mi to zakázala, abych neměla nohy do O. Co pro vás znamená ta podpora ženského fotbalu a právě Fandím mámám, nebo to spojení? Nám přijde, že se ty příběhy propojují úplně přirozeně, že to není nic, co bychom museli dlouho vymýšlet, ale je to opravdu i o těch třeba předsudcích, kterým ty ženy na hřišti, ty fotbalistky čelí, stejně jako ty maminky, naše samoživitelky čelí předsudkům někdy ve společnosti a jsme rádi, že můžeme jakoby společně ty dva týmy spojit a čelit takovým předsudkům. Fandím mámám, proč FAČR podporuje tento krásný projekt? Tak já si myslím, že to je logické spojení, protože holky, samozřejmě ženský fotbal, bojovnice na hřišti, matky samoživitelky, taky bojovnice, takže si myslím, že to je úplně logické spojení tady těch dám, kterých si hrozně vážíme.